neříkej mi vole, tak ti neříkám krát. Ne, tož víš co, já si v pohodě jedu a tady ti tak se prostě načte přede mě jenom tak, to mě hodí no, zase. Ne, tady mě hele, někdo hodil za svůj díl. Za hlavou. Oni, já slyším talíře. No. Tak ho v chvíli nechte na svačí, že tady přeci den nám nedá svačinu ani nic. To je hrozný tady makat hermu. Na řadě. Tady jsem já. Tady do sebe bourají nějaký simíři. To je simír a Gerhan. Chybej ty retardéry, co jsem měl nastavený na to. Počkej, jako retardéry. Jo, jako asi. Jo, aha, tady nechle. 43. Aha. Možná bych pokrát varat, takže se dělat. Nor, nor! Já jsem toho hodil. Ty vole. To koliko jdeme? Jdeme hranu? Ponehne něco o to ako. Co to ty? Ako? To nejsou závody. Oj, už jsem teda viděl v Karlosavi. Jo, já jsem ho sobě cítil. Ne, už jsem to, už jsem tě viděl ako. Ježiši Maria, to je blázen! A bum. Jako Taro, tak toto, fakt sorry, ale tak toto nepochopím. Jak to... Pozor, přibržuju. Ty vole. Jak se díval do zpětných, tak se posral. Že ty vole. Pozor. Zober to. Mohli jde mít au. Předělat au. I ty evropský mýta. Jedem rovně, že? Jo, jo. Jedem rovně? Jo. Taro leží, Taro leží! Oh. Pardon, brzdil jsem, co to šlo. Pánové, mám 100% poškození. Gratuluju.